Poprosím fotografy, abyste si trošku sedli a ostatní slyšeli a mohli na pana Třísku také vidět. A předám slovo rovnou naší programové ředitelce Aně Kopecké. Děkuji, já vás vítám na tiskové konferenci s panem Janem Třískou. Jak víte, tak včera se vzal Kristiána a zítra odpoledne ve 4 hodiny, pokud se nepletu, uvede film Radus a Mahulena tady přímo ve velkém sále v Cinestaru. Já poprosím, protože se ta konference nahrává, přenáší, abyste otázky dávali na mikrofon, jestli budete tak hodní, a necháme prostor, bohužel je to potřeba, i na anglický překlad, takže máme půl hodiny, prosím, první otázku a pošlu hned, můžu tady. Dobrý den, Borovička ČTK. Mistře, vy jste nás včera nesmírně potěšil při převzetí ceny tím, jak jste ukázal, jaký jste fyzický kondici. Já se přiznám, že tolik chybů nebo kliků bych neudělal. Chtěl jsem se zeptat... Jenom části. Já tomu věřím. Já tomu věřím, že máte sestavu. Mám takový dotaz. Vy sem často jezdíte do Čech, i když jste byl do revoluce 12 let v emigraci, a často tady dostáváte job, jak ve filmu, tak v divadle. Loni jste natáčel s režisérem Janem Svěrákem snímek Postrništi Bos, kde máte prý opravdu zápornou postavu. Můžete k tomu něco říct? Děkuji. Ano, já jsem ten film ještě neviděl. Všichni říkají, že ta postava je velice záporná. Já, když jsem ten scénář četl a potom, když jsem ten film natáčel, tak jsem si říkal, že dědek je jenom komplikovaný, že dědek má v sobě jakési podivné tajemství. Ale všichni mě říkají, kdo to viděli, že je to zarputilej dědek. Tak uvidíme, protože já jsem to neviděl. Maybe is there anyone who needs translation into English here? No, já mám rád Shakespeareovské slavnosti, ale já nevážím každý rok cestu na ně. Já jsem hrál Krále Líra v roce 2002 a 3, nebo 3 a 4, to už teď nevím, ale od té doby jsem žádné slavnosti nedělal, kromě loňského roku, kdy oni vytvořili takový koncert, který se jmenoval Podsta Shakespeareovi, na který já jsem se našprtal 12 Shakespeareových sonetů a Vladimír Hilský k tomu má jaksi velice chytrý a důvtipný komentář, plus jsou tam úryvky z hlavních shakespearovských inscenací. Ale jak vám říkám, mezi Králem Lírem a mezi loňským koncertem Podsta Shakespeareovi, který se ale letos bude opakovat znovu na Hradě, potom v Brně a potom v Ostravě, já jsem žádné Shakespeareovy slavnosti nedělal. Mohu ještě k tomu divadlu, i když jsme na filmovém festivalu, nešťastnou náhodou, ne vlastní vinou, automobilovou nehodou jste přišel o účast na projektu Shylocka na Jezerce, kde jste předtím řadu let hostoval v inscenaci Jasmíny Rezy Kumšt. Pan ředitel Hrušínský říkal, že se pokusí obnovit tu vaši spolupráci s touto scénou. Pracuje se na tom? Děkuji. Ano, pracuje se na tom. Honza hledá hru,
která by byla v malém obsazení, dokonce v co nejmenším obsazení, a hledá termíny, kdy by se to dalo dohromady. Podskalská, Deník, dobrý den. Já se zastavím u filmu pro změnu, když kolegové zmínili divadlo, a respektive u filmu Radus a Mahlo, na který tady budete uvádět. Je to už hodně dávno, co vznikl, ale můžete nicméně zavzpomínat na okolnosti natáčení, že ta poetická pohádka s krásnou hudbou, myslím, že má pořád svoji magii. To je jedna otázka. A druhá se týká vaší včerejší řeči, ve které jste zmínil téma utečenců, s tím, že vy sám jste vlastně byl kdysi utečenec. Máte určitý americký odstup, tak můžete nám říct, jak vlastně vnímáte tu paniku Evropy z toho, jak vlastně řešit tuhle situaci kolem utečenců? Děkuji. Je, to bylo otázek moc najednou. První je Radus a Mahulina. Jestli mám na to nějaké vzpomínky. Byla nám strašná zima. Točili jsme to ve Vysokých Tatrách a byli jsme polonazí. Ale jinak na to, a ta spolupráce byla nádherná mezi režisérem Petrem Weiglem a Magdou Vašáriovou. Ale jestli se domníváte, že herci pořád jenom vzpomínají a vzpomínají a vzpomínají, tak to není pravda. Já teda jsem ten, který nevzpomíná a nevzpomíná a nevzpomíná. A s těma utečencema. No, helejte se, ano, vy jste to správně nazvala panikou, ale existuje jakási panika, že kdokoliv přichází ze Sýrie nebo z té oblasti a je oblečený tak, jak je tam zvykem, takže musí být terorista. Ale ta panika dosahuje tak daleko, že si totéž myslí i o malinkých miminkách a o malinkých dětech a o maminkách, který se o ty miminka starají. Tak to je to, co já si o tom myslím. Máme otázku? Další? Děkuji. Včera jste dostal Kristiána, znamená pro vás podsta na Českém festivalu víc nebo to samé jako na každém zahraničním festivalu? Já z toho mám velikánskou radost. Já se cítím opravdu poctěn a ta odezva divácká včerejší byla dojemná. Já z toho mám radost. Máme další otázky? Ano, tam. Přijde do kin za chvíli váš film, který jste právě zmínil, v něm hrajete toho zarputilého nebo komplikovaného dědu. Je to určité završení celé té série projektů Jana Svěráka. Zajímalo by mě zaprvé, jak to vnímáte, že se znovu vrací v podstatě vlastně před obecnou školu děj. A za druhé, kdybyste si měl vybrat z filmů, ve kterých jste hrál, nějaký další, který by zasloužil digitalizovanou verzi, neboť teď se digitalizují nejen u nás filmy, aby se zachránili. Který by to byl? Završení. Helejte se, ten film Svěrákův, od kterého se hodně očekává, myslím Postrniští bos, a zcela právem se od něj hodně očekává. Já jsem toho jenom nepatrnou částí. To je film o rodině a především o malém chlapečkovi. Tak, to je film o malém chlapečkovi a o jeho rodině. A tudíž je tam taky tatínek, maminka, strejda, tetička, babička a dědeček. A já jsem v podstatě ta poslední součást té rodiny, která tam je, ale taky by tam bejt nemusela, kdyby to scenarista napsal nějakým jiným způsobem. Kdyby tam ten dědeček nebyl, tak by se taky tak asi moc nestalo. Ale to je rozhodnutí autora a to je rozhodnutí scenaristy a to je rozhodnutí režiséra, že tam toho dědečka chce mít. Já jsem rád, že v tom filmu jsem. A ještě k tomu, jak si existují nějaké dohady nebo nějaké
nějaké zvěsti, že jsem v tom snad i dokonce trošku dobrý. Takže z toho mám radost. Víte, tak to v životě je hereckým. My herci si moc nevybíráme. Já si nemůžu dupnout, co budu zítra dělat. Mně buď někdo něco nabídne a já to přijmu, anebo mě taky někdo nemusí nabídnout nic. Tak to bohužel je. To je můj život. Já jsem potulný komediant. O, digitalizovat. Vidíte, to je to úplně poslední, o čem já rozhoduju. Já přece nemůžu rozhodovat, který film se bude digitalizovat, anebo ne. To stojí miliony a miliony jakékoliv měny. A já nejsem na svoje filmy tak strašně pyšnej, abych říkal, hergot, tenhle ten film byste měli zdigitalizovat. To vaše otázka je do jisté míry naivní. No, tady další otázka. Znali jste dobře angličtinu, nebo mluvili jste dobře anglicky, když jste začal žít v Americe? Jaké byly začátky? Myslel jsem, když jsem odcházel, tak jsem si myslel, že umím trošku anglicky. Ale když jsem přijel do Ameriky, tak jsem zjistil, že neumím vůbec anglicky. A na angličtině pracuju v podstatě pořád. Co jste tam dělal? Já jsem hned hrál divadlo v New Yorku. Teda, já jsem v Kanadě natočil hned film, na to stačila moje angličtina a pak jsem dostal naštěstí hlavní roli v divadle v New Yorku a já jsem se prostě šprtal. Já jsem poměrně pilnej člověk. Mám nějaké otázky? Já bych využila té situace a zeptala bych se takovou... Jestli vás někdy napadne, že byste se přestěhoval zpátky do Čech? Tudle mě Mirka Spáčilová dala chytrou otázku, ve které v jedné větě byly dva protiklady. Někdy vás na chvilku napadlo, že byste se natrvalo, a tak jsem jí odpověděl se stejným, využil jsem toho protikladu. Na chvilku mě to napadlo, natrvalo ne. A pracujete ještě v Americe, hrajete, jaké máte Pracuju teďko, pořád. Jaké máte projekty nejzajímavější třeba teď? Jednalo několikrát o jednu velkou divadelní inscenaci v Los Angeles a nebudu to radši prozrazovat, protože jsem na to pověrčivej. A jedná se o to pořád znovu a znovu. Ano, pracuju pořád. Já nejsem totiž línej. Pane Držíko, vy máte krásnou až archaickou češtinu. Taková ta řekl jste archaickou. Ano. No. Ale v dobrém slova smyslu. Ne, ano, já to Čili udávám. Zajímalo by mě, jestli vy si nějakým způsobem kultivujete, třeba na základě Eisnera, Chrám, Tvrz a tak dále. To je jedna věc. A druhá věc, jestli působíte také u amerických krajanů a pokud ano, tak jak ty jejich aktivity kulturní hodnotíte? Vy jste to správně nazval, že moje čeština je archaická. Moje čeština je ze 60. let a já uznávám, že je prostě svým způsobem obstarožní a nové češtině, která se tady používá, samozřejmě velmi dobře rozumím, ale nedovedu se natolik přizpůsobit, abych ty nové idiomy, ta nová rčení, abych je do sebe vstřebával. To prostě,
To prostě odmítám, i když tomu rozumím, tak to odmítám používat. To je to vaše. Co se týče krajanů, já vím, že jsou tam krajani, ale a možná, že někde v nějakých státech dělají nějaké akce, ale já žiju v Kalifornii, často pracuju v New Yorku, ale jako nějakých takzvaně, znovu ukazují uvozovky takzvaných kulturních akcí, se nezúčastňuju. Ne, ne. Ještě jednu otázku, jestli mohu. Vy jste se zmiňoval o tom, že herec je takový trochu otrok toho, že musí čekat, až mu režisér dá nebo nedá roli. Vy jste měl to štěstí, že jste dvě hezké nabídky dostal také od Miloše Formana v jeho dvou filmech Ragtime a Lid versus Larry Flint. Můžete zkusit říct v kontextu vaší americké práce herecké, kde stojí ta spolupráce s Milošem Formanem? Nakolik byla pro vás důležitá? No, helejte se, to, já Miloše miluju. To je strašně dobrý kamarád. Ta moje spolupráce s ním filmová byla jaksi dost na okraji. Já jsem natočil v Americe 44 filmů a jelikož Miloš je jaksi velice známý a slavný, tak se mluví o spolupráci s ním. Ale já jsem natočil velké filmy třeba s Johnem Frankenheimerem a nebo s Bryan Singerem a o těch už se mluví méně. Tak to je. Miloš je slavný, báječný, energický, inteligentní, senzační režisér. Když jsme se potkali před 5 lety na festivalu v Horšovském týdně, jak se zrovna volil Baracka Obamu, jak se díváte, nebo jak jste hodnotil zvolení Donalda Trumpa v Americe? No, neměl jsem z toho radost, tak jako miliony lidí, tak jako miliony a miliony lidí z toho nemají radost a nemám z toho radost do dneška. Ještě bych se jednou zeptal, máme tady šikovného režiséra Jiřího Mádla a říká se, že byste měl hrát v jeho novém připravovaném filmu. Ten scénář právě napsal v Americe. Děkuji. To jste dobrý špion, ano. To je pravda, máme tady senzačního režiséra Jiřího Mádla, já mám jeho scénář, už jsme na to dokonce točili jakési testy, točili jsme je v Los Angeles. On za mnou teď přiletí ještě znovu v dubnu. Tentokrát nebudeme točit testy, ale budeme si nad scénářem, nad poslední verzí toho scénáře filmu, který se jmenuje Na střeše. Budeme si v tom scénáři znovu a znovu podrobně číst. A když nám dá Pán Bůh zdraví a všechno dobře dopadne, tak to na konci tohoto léta nebo na začátku podzimu začneme na střeše točit. Ano, tady máme otázku. Děkuji. Velice krátká otázka. Je vám bližší divadelní tvorba, filmová tvorba, nebo třeba recitace, velice rád vzpomínám na to vašeho Máchu na máji při Pražském jaru. Děkuji. No, mě těší obojí. Kdyby mě to netěšilo, tak bych to nedělal. Já jsem vychovaný na poezii. Můj tatínek byl vědec, ale přesto půlka jeho velké knihovny byla plná poezie. Což o něm prozrazuje hodně, když se na to dívám jako do zpátku. A já už jsem od té doby, sotva jsem se naučil číst, tak jsem četl poezii
A pro mě bylo vždycky nejsnažší, jak si poezii přiblížit, bylo, že jsem se to naučil z paměti. A do dneška umím strašný spousty české poezie na zpaměť. A můj vztah k divadlu je v podstatě katapultovaný poezií. Já, kdybych se neučil od dětství poezii, tak bych nikdy o divadle nepřemýšlel. A v Čechách automatická cesta k filmu automaticky vedla přes divadlo. Takže můj profesionální vývoj byl poezie, pak divadlo a pak film. Ale všechny ty tři disciplíny se vzájemně pro mě nevylučují a já je můžu simultánně milovat. Už nemějte. Já už jsem všechno řekl. V tom případě bych vám chtěla poděkovat panu Janu Třískovi za to, že přijel do Prahy, převzal cenu a přišel dnes mezi nás. Děkuju. A děkuju vám všem.